100% nám to nevyšlo. Mysleli jsme si, že ten zápas bude úplně jiný a vždycky ty první zápasy jsou takový specifický, takový trošičku o tom poznání toho soupeře v play-off, a dneska jsme, když se budu dělat na náš tým, nehráli to, co hrát chceme, a strašně klukům věřím, a že se od zítra vrátíme k tomu, co hrát chceme, protože dneska to nemělo parametry play-off. Co jste poznali, co hraje Plzeň? Bo jaký rozdíl Plzeň proti Vítkovicím? V čem je silnější? Tak určitě jsme poznali věci, ale ty si necháme na rozebrání v kabině, ty nebudem říkat, protože ani ne za 24 hodin hrajeme. Dneska nám nešla ta vlastní hra, a to se někdy stává, že prostě vám nejdou přesilovky, nejdou vám oslabení, ale co mě mrzí a štve, je to, že nám nešla taková ta bojovnost, nešlo nám to, co nás dobilo předtím, a k tomu se musíme s klukama vrátit. Vy jste tam měli říct hned na začátku šanci, jel jste sám, zkoušel jste nad beton asi to postřelit, jak byste to popsal? Bylo to dobře zachycené jejich rozvedení protiútoku, dostal jsem se do šance, kdy vlastně jdete vstřít gólmanovi, a někde od vrcholu kruhu jsem čekal, jak se mi ten puk položí, on tak nějak klopítal, furt se stavil na hranu, chtěl jsem kvůli tomu udělat nějaké jednoduché zakončení, ale jak říkám, ten puk se mi kutálel, takže se to, ne že nedalo trefit, ale nedokázal jsem to trefit tak, jak jsem chtěl. Dlouhá přesilovka za stavu 2-0 a prohratelného 71 vteřin. To je to, o čem jste asi mluvil, že to není... Máte pravdu, to, když nedáte gól 5-3, tak to není žádný klišé, že prohrajete zápas, zvlášť teďka v play-off, navíc jsme pak dohrávali přesilovku a ještě jsme inkasovali na 3-0, a to si myslím, že bylo zlomové. My jsme strašně chtěli dát gól v té přesilovce, myslím si, že některé věci jsme tam měli dobré. Podíváme se na to, rozebereme to a přesilovky spolu s tou bojovností si moc přeju, aby se nám zítra zlepšili. Ten zlomový gól na 0-3, přečíslení 4-1, tam jste propadli, čím si to vysvětlujete? Už jste se moc hrnuli dopředu, nebo? Čím si to vysvětlujete? Tak jasně, že jsme se hrnuli dopředu, chtěli jsme ten gól utlout za každou cenu, a někdy, když právě chcete až moc, tak vás to potom stojí a vypadáte jako školáci na tom ledě. Prostě jsme měli dát gól, šli jsme do předbrankového prostoru, zahustili jsme to, sadili jsme všechno na jednu kartu, že ten gól dáme, a nevyplatilo se to. Z Plzní třetí zápas domácí v této sezóně, třetí prohra, je to nějaká nepříjemnost, je to nebo něco, co... Není, tak je to, není, je to, sledujeme statistiky, víme, že jsme u nich dvakrát vyhráli, víme, že oni vyhráli dvakrát u nás. Je to playoff, někde vyhrát musíte, někdo vám ty body někde sebere, vrátím se ještě k té naší hře, protože tu si hlavně hodnotit. Dneska to nebyl náš výkon, a jestli hrajeme doma nebo venku, to je úplně jedno, protože když budeme hrát takhle venku, tak to pořád nebude dobrý.